zdravím všechny příznivce rybolovu a dnes bych vám rád představil tenhle ten batoh od značky Giants Fishing. Jak můžete vidět, je v krásným maskáčovým designu. Jedná se o model Luxury X Large a jak už název napovídá, jedná se opravdu o velký objemný batoh, který prostě v té nabídce naší taškoviny chyběl. A tady jsme se soustředili opravdu maximálně na design, poslouchali jsme požadavky našich zákazníků a udělali jsme opravdu obří batoh s velkým počtem vnějších kapes, vnitřních kapes. Jak můžete vidět z boku, jsou držáky na vidličky, ze zadní části tam máme přidělaný i D-kroužky, kde si můžete připojit třeba podložku a podobně, takže snažili jsme se soustředit na každý detail, aby to využití toho prostoru bylo maximální. Jinak objem je přes 110 litrů, takže opravdu tohle je kus batohu a pojďme se na něj podívat detailně. A začneme tím hlavním vnitřním prostorem, který má opravdu obrovský objem. Tak a jak můžete vidět, mám tady organizéry na olůvka, mám tady zpombovací raketu, pak organizér kompletně na návazce, mám tady pouzdro na elektroniku, ve spod mám ještě oblečení, takže opravdu prostor je obrovský, krásně to všechno do toho batohu pasuje, takže snažili jsme se to dělat kompatibilní s těma našima pouzdrama, organizérama. Tak, a pojďme se podívat na další kapsy. Tohle zadělám. Ještě co bych chtěl zmínit, jak vevnitř, tak i vlastně v těchhle těch kapsičkách, po bocích. Tady mám třeba řetízkový indikátory, ale můžete si tam dát samozřejmě jakoukoliv věc potřebnou k rybolovu. Jsou tam síťové kapsy na zip, což můžete vidět tady detailně u té první menší. Takže tam si můžete dát prostě baterky, různou droboť, kterou nechcete, aby se vám válela na volno. Tady je druhá kapsička. Pak tady máme vrchní kapsu, kde je to, co je nejdůležitější pro rybáře, doklady. Pak tady mám zase pouzdro, kde mám nějaký šokáče, PVAčku a podobně. Takže to zaděláme a jak jsem zmínil, krásně ještě kapsička takhle na zip. Si můžete dát klíče, peněženku. Tak a co bych chtěl vypíchnout, pak poslední, tuhle tu dlouhou boční kapsu. Zase vnitřní zip, síťová. Tím, že je síťová, krásně vidíte, co tam máte. Já si tam dávám třeba řetízkový swingry, dávám si tam rohatinky a podobně. A z boku kapsy jsou elastické popruhy, kde si můžete dát distanční tyče, po případě vrhací tyč nebo nějaký tyčky. Co už, jak jsem zmiňoval na začátku, co je perfektní, tak jsou tyhle čtyři poutka, kde vlastně máte zavrtávací tyče připravený. Mám to hrozně rád. Na rychlou výpravu vše připravený. Tak, pojďme se podívat detailně na tu zádovou část. Jak můžete vidět, jsou tam dva popruhy, které se ještě takhle zajistějí takovou plastovou přeskou, aby vám to perfektně sedělo na zádech. Přece jenom je to objemnější batoh, může mít jako opravdu v tomhle případě větší hmotnost. Celá zádová část je plně polstrovaná, opravdu měkoučký, takže za mě perfektně se nosí, už ho nějakou chvíli používám ten batoh. A poslední věc, co je, tak je omyvatelný dno, který opravdu, když je někde písek, bláto, vomejete, perfektně se to udržuje v čistotě. Takže to je za mě náš batoh X Large Luxury.